Playsty jsou od pondělí na herním soustředění v Rakousku. Sice jsou teď o něco dále, než kde bylo kondiční soustředění, i tak ale cesta netrvala dlouho. Necelých 300 kilometrů ubíhalo se Šívaným velmi rychle. Cesta nám utekla rychle, měli jsme tam puštěné nějaké filmy v televizi, tak cesta byla v pohodě. Ubytovali jsme se, hotel je taky celkem dobrý, takže si nemáme na to stěžovat. Cesta byla dlouhá, hřiště je stejný jako každý jiný, takže ta aklimatizace není problém, ale jsem rád, že už je to herní soustředění, že už tu kondičku máme za sebou a doufáme, že nám to bude šlapat. Zázemí tak na místě našli slavisté parádní. Kromě dvou skvěle připravených hracích ploch mají k dispozici klidný hotel s výbornou regenerací, posilovnou i kuchyní. Hřiště je v krásném prostředí, když se tady rozvinete kolem, tak to jsme spokojení a i tráva vypadá dobře, takže všechno zatím šlape, jak má. Herní soustředění už je na samotný trénink přeci jen o něco příjemnější. Ne, že by se nemakalo, ale už se více ladí samotná taktika a součástí tréninku je více herních nácviků. Herní soustředění každýho baví, máme tady zápasy a o to víc nám to rychleji uteče, takže za mě určitě herní soustředění je super. Zatím makáme i na herním soustředění, ale už to půjde určitě pomaličku dolů směrem k zápasům, takže je potřeba ještě pořádně potrénovat a připravit se na tu sezonu, protože bude hodně náročná. Na herním soustředění se samozřejmě klade důraz na sehrání týmu, ale vrcholí velký boj o místo v sestavě. Konkurence je v týmu veliká a tak často právě poslední přípravné zápasy pomůžou trenérovi napovědět, kdo si pozici v základu zaslouží. Konkurence musí být velká, pokud chceme hrát velké zápasy, chceme se někam dostat, takže v tom problém není. Já sám cítím, že když ta konkurence je větší, že se člověk více zlepšuje a že mu to může jenom pomoct, takže v tom problém nevidím, ale samozřejmě už tu bude nějaký boj o místa a každý bude chtít hrát, takže to bude takové vyšperkované určitě. Za přípravu už je boj o to místo, konkurence je tady velká, ale to v velkých klubech prostě je a ta konkurence nás bude posouvat dopředu. V Rakousku budou sešívaní téměř 2 týdny. Dohromady je čekají 4 zápasy, ten první už ve středu proti Rapidu Vídeň. Jak si hráči krátí čas na hotelu, aby jim soustředění rychle uteklo? Ještě bude nějaký turnaj v PlayStationu možná nebo něco a je z mistrovství světa, takže jsou ty fotbaly a určitě budeme sledovat vlastně ty nejlepší týmy na světě, takže to je určitě taková největší nějaká zábava, která nám zkrátí to soustředění. Máme tady sebou karty, filmy, máme dobrou regeneraci, takže s tímhle tím jakoby si krátíme soustředění.